Dneska jsem je na schůzce, vlastně včera ve dvou zprávách a dneska na schůzce, tak jsem si říkal, hned vám to natočím. Vlastně se mě ptáte jako klienti, v čem je ta důležitost životního pojištění, když jsme mladí anebo ve středním věku. No tak je potřeba si uvědomit, co je mladý. Tak podle mého názoru mladý člověk je dneska 25, 30. Ve středním věku jsou podle mého názoru lidé kolem 40, 50. A ve starším věku už se o životním pojištění bavit nemusíme. A teď, proč je důležitý k tomu k důchodu nebo k té penzi? No jako takové k penzi nebo k důchodu samozřejmě důležité není, protože vám nepřinese žádné peníze v důchodu. A ani nemůže. I když samozřejmě jsou starší životní pojistky, to je pravda, na to vlastně musím pamatovat. A tady jsem se možná, tady bych mohl říct, že jsem se trošku zmýlil, že jsou u starší životní pojistky, jsou takzvané spořící, slangově. Ale u mých klientů je to snad procento, dvě, tři pojistek životních, ve kterých se spoří. A zpravidla jsou to staré pojistky životní, ve kterých si klienti spoří a ještě je to součástí nějakých firemních benefitů, takže jim tam firma přispívá. Tak potom ano, pak by bylo možné diskutovat o tom, děkuji za připomenutí, že by takováto životní pojistka byla jako nějaký spořící produkt k důchodu. To mě nenapadlo, že vlastně ještě takové pojistky existují stále. Ale posledních mnoho let je pro mě životní pojistka a její vztah k důchodu jedinou možnou ochranou v okamžiku, kdy jste mladý, takže třeba od 25, od 30, do okamžiku, než vám je 65, jdete žádat o starobní důchod a po celou dobu vám ta životní pojistka z mého pohledu chrání záda. Jak říkají fotbalisté záda, možná jste to slyšeli ve fotbale. Proč vám chrání záda a proč jim musíte mít? Protože vy si něco na schůzce s finančním poradcem v rámci finančního auditu se spolu dohodneme, že chceme chránit, kdyby se nám něco stalo, aby po nás nezůstaly dluhy. První věc. Chceme chránit náš životní standard, kdyby se nám něco stalo. Druhá věc. A pak je tam samozřejmě ještě spousta dalších důležitých atributů. A teď se bavíme o tom, že vy potřebujete z takové životní pojistky dostat v okamžiku, kdy jste mladý nebo ve středním věku, přesně takové sumy, které vás zajistí tady do tohoto okamžiku, jestli mě chápete. Protože tady si něco spolu naplánujeme. Že chcete, aby děti dostali nějaký peníze na studia. Že chcete si naspořit do důchodu tolik, abyste měli dostatečnou životní úroveň. Že chcete mít chráněný dluhy, kdyby se vám něco stalo, aby po vás nezůstaly. Rozumíme si? Proto ta životní pojistka je strašně důležitá. Proto jí má dneska 80-90% Němců, Rakušanů, pozor, výrazně větší procento Poláků dneska a i na Slovensku jsou už dál než my. My prostě kašleme na to. Když to otočíte od životní pojistky k majetkové pojistce, my jsme tady měli povodně v 90. letech, katastrofy, stejně 63, teď nová statistika, lidí v Česku nemá baráky pojištěný, nebo si to dělali sami, protože jsou finanční poradci domácí Kutilové, nebo mají 10 let starý pojistky s podpojištěním a tak dále. To je prostě pořád stejná píseň. Ale zpátky k těm důchodům. Proto musíte mít ve svém finančním auditu kvalitní životní pojistku. Ještě jednou. Představte si, že si něco naplánujete. Chci zajistit děti v určitém věku, chci se zajistit na stáří, nechci, abych měl dluhy, takové ty typické příklady, které řeším s klienty. A proto potřebuji životní pojistku, protože mezi tím si něco spořím na důchod, až tady jednou o ten důchod 65 půjdu požádat. Kdybych to nestihl a mezi tím se něco stalo, tak ta životní pojistka mě pokryje v invaliditě, ve vážných nemocech, v trvalých následcích po úrazech, ve smrti. Proč třeba ve smrti? No protože když zemřu a měl bych ještě hypotéku nebo nějaký dluhy, tak z té životní pojistky moje manželka vyplatí zbývající dluhy a další částka, která z té životní pojistky zůstane, zajistí mýho syna a moji manželku, aby si zachovali svůj životní standard. Protože já vím, že kdyby můj syn ještě studoval, já věřím, že půjde studovat, bude nezaopatřený, tak dostane po mně sirotčí důchod. Ale já vím, jaký bude, protože mám finanční a penzijní audit. A vím, že s dalšími penězi může počítat moje manželka, protože je moje manželka a dostane po mně vdovský důchod.
Ale to já už vím, protože mám finanční audit, chápete? A až ten finanční audit mám a vím, jaký ty důchody, to jsou pozůstalostní důchody, budou. Nebo potom vím, že kdybych onemocněl vážnou nemocí, protože v 70%, to si zapamatujte, lidé v České republice onemocní vážnou nemocí a jenom v 5% se vám stane úraz. Proto jsou úrazové pojistky levný a životní pojistky jsou dražší výrazně. Tak když bych se stal invalidní v prvním, ve druhém nebo ve třetím stupni, tak mi zase z té životní pojistky vypadne taková částka, že kdyby byl zdravotně omezen a nemohl vám teď tady povídat, protože bych měl v hlavě květák, nebo bych možná se nepoznal, nebo já nevím cokoliv, a už bych vám nemohl ty věci radit, no tak dostanu ze životní pojistky tolik peněz, že vyplatím zbývající dluhy, respektive moje žena, ale já bych žil a pokud bych měl všechno v hlavě v pořádku, tak bych to zvládl a ještě bych měl dostatečné množství peněz, které si jednorázově někde uložím a budu mít dost na důchod. A můj syn bude zajištěn. Chápeme se? Proto ty životní pojistky jsou důležité. A když se mi odborníci na životní pojištění ptají, jak to klientům vysvětlit, říkám, a jak jinak to chcete vysvětlit klientům, že toto je ta důležitost životní pojistky, kterou každá rodina potřebuje, každý single. A teď pozor, čím dříve si tu životní pojistku udělám, to se mi taky klienti ptají, tím je levnější. Dneska 25-30 letý člověk platí za životní pojistku 1500-1700, no jo, když máte hypotéku, musíte. 45 letý člověk, kolik si myslíte, že to takovou životní pojistku bude platit? No dvojku už ne, to už nestačí. Protože čím jste starší, čím ta pojistka je dražší. Protože jste rizikovější pro pojišťovnu. A někdo tu matematiku v té pojišťovně počítá a oni to vědí, protože mají statistická data. Ale to už zacházím do detailu, ale můžeme se o tom bavit a často se mi na to ptáte, takže když se mě na to budete chtít někdo zeptat, tak napište. Jo? A poprosil bych k diskuzi, prosím, žádný vulgární slova a podobné věci, zkratky úka a podobně, mažu okamžitě. Buďme slušní lidi a bavíme se tady o tom, jak se máme starat a pečovat o své finance, nebo jsme dobytek a neumíme se chovat. A já prostě tyhle věci číst nechci a moji klienti a přátelé a vy, kteří se zajímáte a chcete se zodpovědně starat o své finance, tohle taky číst nechcete. Tak mi odpusťte, že jsem vám tohle takhle řekl některým, protože některý, co tam jsou schopní napsat, to je šílený. Já vím, jsem na to zvyklý, ale některé věci se číst nedají. A oni ty sociální sítě mají ty filtry nastaveny, takže ono to poměrně rychle odfiltruje. Jo? Tak proto to životní pojištění, protože pak, a ano, možná měla zaznít ještě poslední věc. No ale pane Kozil, když se mi nic nestane do toho 65. roku, tak ta životní pojistka byla zbytečná. Ano, byla zbytečná. Byla. Ale až tady. Tady a tady a tady a tady a tady vám chrání záda. Tady a tady a tady. A pokud žijete i v iluzí, že vám se nic stát nemůže, OK. Pokud žijete v iluzi, že žádný tornádo nikdy do Česka nepřiletí, OK. Pokud žijete v iluzi, že žádný kroupy nikdy nespadne, rozbíjí v okna a podobné věci, OK. Pokud žijete v iluzi, že se nikdy nabouráte v autě, OK. Pokud žijete v iluzi, že vás žádná nemoc nemůže potkat, OK. Žijte blaze v této iluzi, pak ale nesledujete tohle video, vypínáte to, řeknete si, že Kozia je vůl a tím pro vás končí jakákoliv diskuze a není potřeba se k tomu ani vyjadřovat. Pokud si ovšem chráníte záda a jste zodpovědný, tak jak to dělá dneska asi 30-40% lidí v této zemi a děkuji, že mě oslovujete, pak musíte tuhle ochranu mít. Děkuji vám. Kdykoliv se ozvěte, napište. Rád vám realizuji váš finanční audit a penzijní, budete-li to chtít. A ten zájem je obrovský. A já se ani nedivím, protože o důchody se nemůžete starat v 65. Ale v 50 nejpozději, ve 40 ideálka, ve 30 optimálka.